голову! Štěstí. Zdraví. První místo. Zdraví. Hodně bodů. Úspěch, úspěchy. Nádhernou sezonu. Body. 3 body. Zdraví. Double. Morgana. Tak já určitě přeju Chrastavě, aby nás to dál bavilo, hlavně ten fotbal, aby tady byla i nadále ta výborná parta, která táhne za jeden pro vás, ať už se to týká Ačka nebo Bčka, všichni dohromady. Jsme jedna parta, trénujeme spolu a myslím si, že jsme udělali kus práce a těšíme se všichni na novou sezonu. Všechno lepší do nového roku přeju všem.